Druhá. Pojďte, Dynamo! No vystrelí treba. A pojď, Kari, pojď! Bojem, kluci! Vyšší Darwin, dvaja vždy musíte ostať. No si tam palce tuto. Poďme Slovan, bojujeme! Dynamo! Mačo, podlohu sa postavať. Cico, poďme, kde jsi? Nejmenší dopředu. Daj to sem. Harný bude. Cico, daj. Rova troška. Tak ho pome. No! Ježiš. Zlom! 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 Pojďme Dynamo, pojďme! To by zlyhal. Pojďte! A jeden, pojď Kuba, bojuj! Hrajeme! Kluci Dynamo! Bojuj, faulík! Hraj! Pojď, hraj! Dozadu, tam jste 3 na 2. Poďme bubnúť, kokos. Slovan! Pojďme Dynamo, pojďme! Pojďte! Tak pojď! Dajte golku. Zahraj! Kubo, na druhou stranu! Druhá! 3 na 2. Přihraj! Pěkně, pojď na čas! Tam! Dobře, Martin, dobře. Jedem. Pome, hráme! Dobře! Druhá! Pojď! Doplňal, jeden musí z hore obránca. Dobře, Kubo! Dobře, pojďme Dynamo! Balón chceme, jedem. Pojď! Dobře, dej mu! Pojď! Pojď, dáme gól! Neboj se! Nahoru! Harvey, pojď! Harvey, půjď! Dobře, pojď! Pěkně! Dynamo! Harvey, si rychle, musíš to využít! Slovan! Vystrel! No! Pod návrat! Návrat. Rozhodčí! A hraje se na offside nebo ne? Áno, cúrni.
Hrajem, kluci! Nenehaj sa súdiť, vyviesť! Poď, Buchy. Poď, Buchy, poď. Nedaj sa, Bojo, nedaj sa. Dobre, poď ešte. Poď. Ak by ne. Choďte mu. Kus. Prvej. Gól! Slovan! Teraz rovno mi šiel. Druhá strana, pozor, druhá strana. A potom mal druhú krát. Poďme, Slován, poď! Šírka. Ale šírka väčšia. Poďme, hrajem! Arbicovní. Dostání a nabídka. Napadaj! Tvoja! Prvej! Hraj. No! Je tam! Poď na bíku sa. Kluci, makáme. Nevadí. Pýtaj! Práva. Poď, to je ono. Druhá. Hej! Súdi! Rozhodca! Súdi, to nebolo úplne čisté! Dáme gola, poďme chlapci! Dáme gól! Dobrá, nevadí, poď, hraj! Poďme, hrajem. To nebolo Dynamo, Nebolo to čisté. Dynamo, poďme. Poď, uteč! Daj mu ju! Behni sa. Poďme. Poď! Hraj! Nešpekuluj. Poďme, hrajem. Páči sa mi váš pánku, páni. Má to šťavu. Jaj, to ja som nebol ešte nie jedno. Nevadí, dobrá akcia, jeden dál. Poď, zatlač! Záďa, Machy. Sám, rozbehni sa! Dobrá. Kus. Je tam! Slovan! Nenechaj ho prebrať. Dobrá lopta. Poď ešte! Hraj. Vládi, dobre. Široko. Už od nohy. A navrat! Čara! Dojíždej to!
Dojdi to! No, pojď! Výborně, Mikeš. Mimi, pozor na offside. Hraj, Karvi, hrajme! Pozor na offside, Mimi. OK. Od 16, hej. To je Dobrá! Mimi, prepáč. Petro balón, poď. Slovan! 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 Poď, řekni si. Jani, poď, vystoj bez faulu. Rádi, dobré, hraj. Dobre, nohy. Hráč je tam. Karvi, poď na... Levá, poď, zvedni hlavu, jdeme. Poďme Dynamo! Koľko sa hrá? 20? 25? Tak 11 je za nami. Máme čas ešte, poď, dáme gola. No, 11 minút už máme natočených. Karvi, poď! Zabojuj! Dobre, Karvi, poď Machy, poď mu pomôcť. Dobre! Teraz, si rýchli! Záber. Máme. Pečka. Máme. Ne, oni majú. Peťka. Arni, pozor na krídlo. Arni, zdvojuj. Zavolaj si sem. Karvi, ty balón, Karvi, ukáž sa. Aďo! Hned! Pojďte! Družej! Poďme Dynamo! Slovan! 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 Levo, poď! Karvi, poď ho doplni, poď! Poď ešte. Sám. Dobře, Mati, dobře, návrat na svý. Pojďte, chlapi, pojďte! Ještě! Dobre, nevadí, dáme gól! Páni, poď, rozběhni. Dobře, poď ale. Super, pojď! Mati, vysuň, Mati. Pojď! Ale do lopty, chlapci, do lopty! Bojujeme! Pauli, Pauli. Pauli, jasný, vzalo ze zadu přes párky, pískej něco. Nebolo nič. Poďme! Pojďte, chlapi! Teď už. Karvi, poď tam. A už Dynamo, pojď! Nič nebolo, čisté to bolo, hraj! Máte míč. Klidu. Výborně! 11 volná. Mati, poď na svoje. Peťák se! Poď! Dobrá lopta. Pomôžte mu! Dobre. Dobre. Slovan! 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 Pojďte mu. Teraz ho, zatlač ho! Do prvej spíš musíš. To je ono, výborne. A už cúvaj. Mati. Nevládzu striedajú. Poďme, kluci, čas beží. Dáme, chlapci, dáme ešte gól, poďme! Áno, poď! Poď. 6 sekúnd súdi, ne? Rozohrať, jak to tam bolo v tých pravidlách. A poď! Poď! Sám, poď! Střílej! Jedem Dynamo, pojď! Poď! Vystřelaj!
Ondřej, roztáhni to víc. Krížom. Velocigo! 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 Go, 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 go! Velocigo! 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 Go, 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 go! Velocigo! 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 Go, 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 go! Velocigo! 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 Go, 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 go! Dostanu! Dynamo, dáme góla! Dobrá, poď, rozbehni sa, si rýchlejší, poď! Slam! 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 Ne, dobré to je. Ale poďme, hrajte! Hej! Pomôžte mu, nepozerajte na ňo! Poď, Daj na buchy, buchy! Návrat! Buchy mu! Dobře, Áďo! Poď! Poď, Aďo! Poď, poď, máš! Dobře, jedem! Poďte ich mačknúť! Šeby kaničku si zahrať. Dáme gól! Říkám potom. Hrbat! Dobře, buchy pojď! Andy musíš! Ale pomôž mu, nepozeraj! Poď hore aj ty, Ajo! Paráda, Kiki, Jura! Dáme gól! Sparta, pojď! Hezky, Sparta, pojď! Přikrej, Buchy! Přikrej! Ty si král, Pojď! Pojď, Verpalo, jedem! Slovan! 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 Slam! Čara! Je tvůj! Albi, tvůj, Albi, sama se! Poď do nej, poď k nej! Ale hraj! Pojď na svoje! Albi! Poďme, hrajem! Dobrá lopta, len keby tam utekal. Nevadí. Poď, Juri! Aďo! Dynamo! Albi nahoru, poď sama! Přes nej! Neprejde! Dobře! Poď! Naháňaj! Na druhou, točíme strany, Michale! Albi! Pýtaj si čaru! Dobře, buchy! Hej! Pojď, Buchy! Hraj! Nevadí, Pískal. Aha, sorry. Já jsem neslyšel. Ořeš? Spíši. Laket. Aj ty máš. Albi, budeš za obranu, odskoč. Poď, idete. Poď, ideš! Za obranu! Pekni. Škoda. Návrat! Zada! Áda! Wow! Pomoc si, sama! Ukludni. Trejo! Albi na tvůj, sama. Dobře, Albi, dobře. Spíši, vydýchaj spíši. 5 minút do konca, chalani. Poď, roboje. Môžeš, to je ono. Nevadí. Albi. Nevadí.
Túraz, kuci, teraz sa makáme! Teraz poď, hoď si ju, hoď! Chlapňa to. Pekná. Poď ešte, nemôže. Ani nevyleď. Navrat! Dobre, jeden. Dynamo. Dáte druhý gól, vyrovnáme! Je to vo vás! Podáme gola, už ich máme, poď. 2-1, 2-2! Tak je fandím. Srdce! Viete, že ja tu hučím jak blázon. A jeden! Remis dopředu, počekáme. Slovan! Poď! Koľko minút ešte? 3,5. Koľko? 3,5. Že počuť 5,5. Ne, 3,5. 3 minúty. Nevadí chlani, dáme gól! Poď! Čo? Či? Čo to bolo? Hraj! Čo robíš? Kam beháš? Poď, kam čo bol? Ale! Albi, poď rozehraj, poď! Navrat! Kam čo, poď na... Poď chalani, navrat! Klap! Hráčov! Pred loptu choď! Alba! Každý hráča! A poď! Ideš! Po zemi k tyčke! Slabé raňajky boli. Jedna! Dobrá. Tam! Výborne, to je ono! Slovan! Poďme Dynamo, poďme ešte! Poďme! Albi, Nemá komu! poď blíž k ním. Ježiš. Imro tvoj, Imro zostaň! A makajme! Dynamo! Hraj! Hraj! Rohy, jeden, vyrovnáme! Dynamo! Ajmo, hráča, nech ti neuteče. Chceme dať gól! Co ukludní hru? Robčo, pozor na lavičku! Poď! A poď, k nemu choď! Vieš, Spraví chybu! Nemôže cez dvoch prejsť! Ale idem, kuci, bojujeme! Dobre. Slovan! Hráme! Jeden pro balón! Poď, Láďo. Poď! Poď mu to! Poď! Rozvedi sa! Jasne tam! Ale ne takto. Ale obrana je kde? Navrat! Poďme rád, poďme Na balón, kluci, poďte na balón. Poď! Či kto si, čo si? Navrat! Ponúkajte sa, jak to... Daj, jeden! Počkaj si! Poď, ideš! Dnes nemá komu! Poď! Zatlač ho! Ešte, je tvoj! Maki, poď! Imro, v pohybe, Imro! Súdi čas! Máme! Súdi čas, konec! Akože nie. 25. Dobre. Ja!